Takže všechny moc zdravím, opět u sledování Sims 4, kde bych si chtěl vytvořit svůj svět, skládající se ze 3 simíků. Tak, dáme teda novou hru, tutoriál nechceme, ne. Přeskočit tutoriál. Tak. Už to trošku známe z předchozích verzí, tak si necháme tuhle tu. Tak, protože můžeme udělat víc těch simíků, tak dejme tomu, začneme teda ženou. A dáme jí jako mladou dospělou. Tak, teďkon si teda vybereme její ten životní výchozí styl chůze. Tak, ženská může vykračovat jako dámička. Ne. Ženská chůze. No ano. Tak. Tohle to bude asi postoj. No. Zůstaneme asi u toho, co byl. Ženská chůze. Tak jo. Takže, ale rád bych teda upravil to. No jo, tady se upravuje interiér. Takže, co zvolíme za vlasy? Tady se obočí. Jasně. No, krátký vlasy nechceme, tohle taky ne. No ano, to bude ono, to bude přesně ono. A co chceme, aby to bylo za barvu? Dejme tomu blondýnka? Dobře, dobře. Oblečení bychom zatím mohli nechat. Nos, dobře. Ano, ten je krásný. Ano, bradička. No, dobré. A teďka teda vybíráme styl oblečení. Všem. Teď ta vypadá, jako by se vrátila od někaď teď konc z dovolení nebo ze solárka. Ale tak to necháme, pěkný to je. Pěkný to je. Tak tenhle svetr. Ne, svetry nechci. Chtěl bych jí nechat tílko. Protože ty dívkám slušej nejvíc, bych řekl. No. Saka, tak ty určitě, nebo že bych jí nechal šaty? No to, párek rohlíku rozhodně mít doma nechci, to teda ne. Abych nechával plavky, to jsem, ale jo, to. A víte co, necháme jí plavky. A uděláme z ní trošku baculku, ano, ty jsou nejkrásnější. Velký stehna, dobře, dobře. Nebráníme se. Oni se dají upravit i... Tak dobře. Tak. Tohle to by bylo hezký. No, celé tělo. To mám sportovní? Ne, tak to jsem teda nechtěl, to jsem teda fakt nechtěl. Ale velmi hrubě jsem to nechtěl. Ne. Já chci to klasit, ano, to jsem chtěl, to co měla. Tak, tohle necháme. Tak, docela pěkně vypadající dáma. A teď konci ještě zvolíme přednosti. Takže bohatství. Bohatnout a být úspěšná. Pohádkově bohatá. Dejme tomu. Jídlo. Mistrovská. Tak. To asi ne. Nekalost. Dejme tomu... Láska? No ano, ano, to budeme potřebovat. To budeme potřebovat teda. Rozkoumávat. Mhm. Přesně tak. Rodina. Vzdělání. Mimoňský intelekt. No. Já bych nechal ty dovednosti tady, co jsem zahlídnul. Tak, vyberte vlastnosti. Různě, no. Veselá, to určitě. Romantička, dobře. Milovnice hudby, no tak dejme tomu. Ambiciózní, ano, to se mi k ní hodí. A... Miluje přírodu, ano. Tohle to jsem scháněl u holek. A tady... Ne, rodinný. Já bych nechal...
Žárlivka, dobře. A zlá, to bych byl ošklivý, kdybych to takhle to... Přidat nového simíka a u jednoho rozhodně zůstat nechci, tak teď bych chtěl pána. Teď konci je na řadě pán. A chtěl bych, aby to zůstal. Ano, jak by smet. Ano. Takže tvář. Jakou si vybereme tvář? No, tak to ne, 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 ne. Ono je krásný, že je tady na výběr docela jako to, ale... No, ale jakou bychom vybrali? Nějaká... Jaká je podobná mě? Asi to bude to tadlensta, no. Tak. Ne. Dejme tomu, že já rád jezdím na dovolený, tak to necháme. Vlasy. No tak vlasy určitě, účest, ten si chceme vybrat nějaký hodně prďáckej. No. Že by ten, to vypadá vtipně, to ne. No tak to taky ne, patku nenosíme. Že jsme byli rockeři, no tak to taky ne. Tady klaun Šáša Krusty. Tak víte co, zůstaneme teda. No, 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 no. Mhm. Kdybychom nechali, já ten zase vypadá jako... Ah, dobrý. Takže bychom si zvolili teďka oči. Tak oči dáme určitě modrý. No. Doufám, že nikdo nemá nic proti. A teďkon si vybereme, jaký by nám byly podobný. Perfektní. Tak nos. Dejme tomu pusu. Chceme mít širší rty. No, širší jsem říkal. No, tak. No, tak. Dejme tomu, že zase zůstaneme normální. Ano, to bude ono. Uši. Uděláme trošku ušopleska mírně. Ne, to bych teda hodně přehnal. Fousy. Takže bychom si nechali třeba linku. Ne, linku si. Ne, ne. Nic moc, nic moc. Knírek nechceme. Tak asi zůstane. No, ten taky nechceme. Knírky se nosily tak v 80. letech, ale typuji, že dneska v módě už nejsou, takže... Ještě bychom teda měli změnit tu barvu vlasů, dejme tomu, že dáme tmavýho bruneta. No, to by bylo ono. Tak. A teďkon teda v oblečení. Jaký si zvolíme oblečení dneska? Tak, chceme asi, co, sportovní? Tělo. Tělo dáme určitě namakané. I když, no, ano. Celkový outfit. Tak jaký si necháme? Přáli bychom nabídku mít. Nějakou. No, ve spodárech po městě rozhodně chodit nebudeme. Tak. Měli bychom teda jim dát ještě nějaký to? Měli bychom jim teda dát ještě nějaký jména, ale to snad nějak bude. Tak to. Retrosportovec. A co jsou tyhle sty? Chladné počasí. Tak. No, zůstaneme asi u toho sportovce, u tohohle toho. No, nebo ne. Tohle to je váhání teda. A když ono se to jednou provždy už připravuje, tak... No. Tak tohle ne. Promluví na nás trošku aspoň, on? Tak taky poraď, co by si chtěl nosit? Tak dejme tomu, zůstaneme takhle, no. Horní díly. Dobře. No, tak teď už si můžeme vybrat klasiku. Tohle je pěkný tričko. A kalhoty. Tyhle kraťasy budou možná asi lepší, bych tipnul. Já totiž na pánovi si chci dát to líp záležet.
Ale hodinky určitě. Nějaký, jaký jsou, by byly podobný hodinkám, co mám já? No, tak. No, budeš pěkně to. Hubenej. Já ti dám, že bys chtěl to. Bejt trošku širší. Já ti ukážu, kamaráde. Tenisky, ale jaký jsi? Ono se to dá, mám pocit, kdykoliv změnit, ale já bych radši byl pojištěný už na začátku takhle. Tak. Přestože nám zbývá ještě trošku času, tak tomuhle z tomu teďka vymyslíme nějaký to. Tak třeba co on bude? Sportovní. Sportovní, ano. Tak to... Ne. Jasně, já jsem to vlastně zrušil, takže chci, aby byl sportovní. No. Aktivní, určitě. Roman, sebejistý. Aha, to mám vybírat i tady. No tak odsaď si asi milovník hudby to necháme. Bordeláře. Snob, no. To jsou takový ošklivý názvy normálně. A já bych dal, dejme tomu, rodinný typ. Když už sportovec, tak... No tak, jen se raduj, kamaráde. Protože máme ještě to... Ještě trošku času, tak bychom mohli si přidat ještě jednoho. Co vy na to? To bychom, dejme tomu, taky může. No. A teď se ho upravíme k obrazu svému. Tohle to už vezmeme teda hopem. Tvář. No. Tak. Chceme, aby byl hubenej teda. Tak, ale rozhodně chci, čeho se chci zbavit i těch fousů teda. No, ústa. Aha, to se vylepšuje brada, tak necháme tuhle. Fou. Já nechci, aby měl něco na hlavě, když to je příšerný. Tak tohle to mám pocit, že se nám zatím kapánek nedaří. Abych potřeboval, aby... Uděláme mu drsnější obočí, no jasně, ještě vlasy bych teda potřeboval, aby měl upravovaný. Tak ty mu taky. A jaký mu dáme účes? Třeba ten. Já bych potřeboval mu ještě upravit ty fousy normálně. Uši mu necháme tak, jaký jsme měli u toho prvního. Pokrývky hlavy nechceme. Fousy, tady to je. Co mu necháme? Dejme tomu, že bychom mu nechali tohleto. Ne, necháme mu tohleto, to je prďácký. Tohleto já jsem kdysi nosil, když jsem jezdil ještě to. S tím. Se svým původním autem a připadal jsem si dost cool, no. No a teďka to oblečení teda, honem změnit jako, protože... Kvádro bych teda, no dáme mu teda vypracovat, ne. Aby byl hubenej taky. Celkový outfit. Co to je? Tak to změní tímhle způsobem. Dáme mu třeba takhle kalhoty. Nebyly nalezeny výsledky. Mhm. Tak to potěší ještě víc. A necháme mu košily. No ten je prďácký. A boty mu ještě vybereme. Tak. Ne, tak tím se vyruší úplně celá ta... A to nechceme samozřejmě.
tak mu třeba nějaký necháme tady a máme to. No, takže nic nám nyní nebrání jít pokračovat do hry. Tak, perfektní. Takže jdeme na to.